Nazdar Kašpar, zdraví vás opět Smíky 789 a ze studia Šovec a čau, no, zdraví vás opět u tutoriálku, jak si udělat lehký intro přes již starý, ale docela očekávaný Windows Movie Maker, ale docela starý 2.6, no, takže je to docela super Movie Maker, na to, že starý má hodně víc výhod než ten, ale ty výhody samozřejmě nemá taky výhodu luxus, jako ten předchozí má luxusnější, ale tady ten už je starší, ale má tam super efekty videí a takový. Můžete tam udělat i nečekané team plays a to si hnedka ukážeme, takže otevřeme si váš Movie Maker. Takto. Vy to budete mít nejspíš jakoby takto, nic víc. A teď jakoby si to otevřeme tímto, kliknutím, že jo, dokončit fila, to už jsou takový jináčí, ne? Tak, nejdřív se ale budeme zaměřovat na toto. Takže import videa, to si importnete nějaké video, ale já v momentě žádný videjko nemám, tak se vám omlouvám, ale žádný teďka nemám. Import obrázku, to mám jeden trofejsa na indexu. Tak, máme tady takovýho trofejska, to je import obrázku a import zvuku nebo hudby. To si stáhnu, takže počkejte, bude střih, já si stáhnu nějakou hudbu a hned budu tady. Takže hlasím se opět zpět, tohle ne, hlasím se opět zpět, už s nějakou tu hudbou, takže my si importujeme nějakou tu hudbu. Jo, jenom upozornění, když si budete chtít importovat ještě jeden obrázek, já nevím, jestli vůbec něco najdu. Když si budeme chtít importovat dva obrázky, tak jak vidíte, sice máme tu, ale to jenom kvůli tomu, že jsou stejné. Vy si než musíte toho trofejsa, abyste si vůbec mohli přidat zvuk, tak se musíte dát na časovou osu, pak ho odebrat a dát další. No a pak za ně můžete dát třeba další, já nevím. Takže hudbu importujeme, knihovny. Oh shit, tak zase počkejte, já to musím dát na plochu. Tak, hlásí se opět zpět. Mám to na ploše a teda můžu to importnout. Takže plocha a tady. Yep. Tak a teďka si to přechod, ano, zvuk. Semka. Pokud se nepletu. Zkusíme? Jo. Super, a tam bylo, že to nebude remix, no tak fakt díky, já nesnáším remix. Někdy jenom. Jo, takže vidíte, že fakt už to tady máme. Takže máme v tom i tu hudbu, takže to je to druhý. Teď si to samozřejmě všecko odstraníme. Omlouvám se za zdržování, ale já to chci ukázat. Tak, super, a teďka? Bože, to stačí na delete, jo. A teďka jdeme na sestříhat film. Efekty videa, to je snad každému jasný, to my si nemusím jak moc ukazovat. To je prostě jenom jako, to si tam jenom tak hodíte do toho a máte to černobílý třeba takový. Přechody videa, to je, že když máte jedno video, nebo může si to ukázat, ale jako zkrátka si nejsem jako jistý, jestli jasně prd. Tak a teď si to dáme třeba sem. Přechody. Toto. A to musíte vrazit přesně mezi. A teď takhle. Myslím, že to bylo vidět, ale možná to v Bandicamo vidět asi nebude, teďka nevím. Dělo by. Ne? A nebo bylo, asi toho nevšim. No prostě se na to, jo, teď to bylo, ale v Bandicamo to asi nebude vidět. No to je jedno, takže to je právě ten přechod. Vytvořit titulky a s tím už musíte trošku víc pracovat. Takže dáme si titulky na začátek filmu. A pro vás, když to budete mít takto, tak hele, tady máte dvě věci, takže nezapomeňte si to takto dát, jo. Takže tady napíšeme třeba S, L,
barso.cz. Samozřejmě to nějaké písmo si tam můžete vložit, ale to je jedno. Třeba to je to druhé a to bude pod tím. Tady vidíte, pod tím takto. Tak, to můžete hnedka vložit do filmu. A nebo si dáte, tomu se dostaneme, barvu. To si dáme třeba až tu zelenou. Barva zadní. To si dáme červenou, i když to bude trošku divný. No, nebude to divný, hezký. Průhlednost, to je takto, asi bych to nějak tak řekl. Takže já si to nechám takto, velikost písmena, to se nemusím nějak ukazovat, to je takto, takhle. Přidáme si samozřejmě, jak je to písmo, mám bych tu docela dost, abych pravdu řekl. Vady. To je rozstavěný rod. Ble. Fuj. Máte tu... Tak co jaký dom... Necháme toto. Takže takhle to můžete mít nahlý. A podtržený. A taky nemusíte, to pak můžete udělat. Jo, vidíte, už to nemám. Tak, dál. Změnit animaci titulku. A to už toho je trošičku víc. Takže, dáme si to hned. Takže to znamená, tak to... Jako tohle v Movie Makeru, jako klasicky vůbec nemáte, jo. Toto pak, toto máte blikající zblízka, z dálky, proužek video, pomalu blížit, roztáhnout, no, malý titulek, to je takhle malý, bez animace, video s textem, to se nemusí, no to se vám trošku, komiks, reflektor, tam a zpět, zrcadlit, zrcadlit, jo, toto je krásný, toto se dají to hrozně hezky hodí, takže já si dám toto, ale chci vám ještě ukázat jedno, a to je úplně krutý, a víte proč? Protože je ze Star Warsu. Tam je taky moc hezký. Do videa to máte takhle, to bylo jak ve Simsech. Stav, leva. Jo, to je tady někde úplně nahoře, takže bla, bla, páska. Informační broužek, klikající. Počkej, informační broužek? Klikající, zblízka, taky. Rotace. Broužek, vykreslit, sváhnout. Roztáhnout, malý titulek, někde to tady je. Komiks, reflektor. Já se to pro nás snažím najít. Ve Star Warsu to tak bylo, víte? To je tady to hezký. Přílet. Let. Abych to nejradši střihl. Já to totiž nemůžu dát do vidy. No, takže já nevím, ale někde tady máte i normálně ze Star Warsu. Já fakt nevím kde, ale najděte si to sami a je to docela hezký, takže doufám, že jo. No a pak samozřejmě hotovo, že jo. A dokončit film je, že si to prostě importujete do toho. A to už je jedno, takže zdarec lidi a zatím teda čau, doufám, že se vám pomohlo, dávajte lajky, odběry a teda češť. Zatím.